Skandálem a nedohraným zápasem skončilo hokejové derby mezi Havířovem a Prostějovem. Havířovští fanoušci házeli na led dýmovnice a ničilo, co se dalo. Tyčemi napadly i pořadatelskou službu a do akce tak museli těžko oděnci. Po řádění šílenců z tribun zůstala obrovská spoušť a několik lidí bylo zraněno. Místo puku na ledě dýmovnice, dělobuchy a desky ze sedaček. Takhle dopadl sobotní prvoligový zápas mezi Prostějovem a Havířovem. Pár minut před začátkem třetí třetiny výjíždějí hráči na led. Stav byl tu chvíli 3-0 pro Prostějov. To se ale zřejmě nelíbilo některým fanouškům Havířova a zápas se rázem proměnil v krvavou bitvu. Jak se už schylovalo buly, tak tam přiletělo pár těch dýmovnic. Děli jsme tam, že se tam za mantylem, že se tam začali trošičku být. Rozhodčí hráče poslali do kabin, bitka ale pokračovala. Havířovští fanoušci vnikli mezi příznivce domácích a tyčemi zautočili i na pořadatelskou službu. Do akce museli těžkooděnci. Těm se podařilo na chvíli oba tábory od sebe otrhnout. Zápas ale nepokračoval. Situaci se marně snažil uklidnit i kapitán Havířova, Michal Štefek. Na stadionu zůstala spoušť, několik lidí bylo zraněno. Policisté v rámci hokejového utkání řešili 3 přestupky. Vedení vědělo, že jde o rizikový zápas. Přijeli zkušení členové bezpečnostní agentury. Prostory okolo zimního stadionu jistilo několik desítek policistů a těžkooděnců se psy, kteří byli připraveni k okamžitému zásahu i uvnitř zimního stadionu. Lucie Cochlarová, Televize Nova. A autorka reportáže je teď s námi ve vysílání. Lucie, komu budou nakonec připsány body a kdo ponese odpovědnost za řádění chuligánů? Dobrý večer, tak body a tedy i výhra bude nejspíše připsána prostějovským hokejistům. Ti totiž první 2 třetiny vedli a to 3-1. Dnes jsem mluvila i s vedením havířovského klubu a ti s prohrou souhlasí. Podle nich si Prostějov body za hru určitě zaslouží. Vše ale bude záležet na disciplinární komisi, která zasedne v nejbližších dnech. Zároveň ale zřejmě domácí tým nemine pokuta za nezvládnutí pořadatelské stránky zápasu. Škody, které se vyšplhaly do desítek tisíc korun, bude potom Prostějov požadovat po Havířovu. Ostatně, co na zápas říká vedení obou klubů, si poslechněte sami. Na válku jsme připraveni skutečně nebyli. Já myslím si, že by nebyl připravený nikdo. Udělali jsme všechno v vztahu pořadatelské službě, co nám bylo řečeno. Je to hodně špatné, to se stalo. My jako klub samozřejmě od toho se neodprošťujeme. My nemůžeme jenom na řetěz přivázat nebo něco takového.